Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude žádaný, co jsem dostala k Vánocům, takže můžeme rovnou začít. A letos jsem teda nedostala moc kosmetiky, teda spíš skoro žádnou, ale tak aspoň nějaká změna, ať to není furt jenom po kosmetice, že jo, budu se teďka stěhovat, takže je tady i hodně věcí do domácnosti. No a já rovnou začnu teda. A jako první mi tady mamka koupila takovou věc, kvotry, já jsem teda nikdy neslyšela. Mělo by to být z drogerky a je to mýdlo společně vlastně s houbou. Je v tom vlastně houba s mýdlem, je to dohromady takhle splácený. Jsem zvědavá, jaký to bude. Voní to teda po malinách, voní to krásně. Takže jsem fakt zvědavá, tu houbu tam teda moc jako nevidím. Nevím, co z toho pak zbyde za takový nějaký cucek. Ale jako zní to fakt zajímavě, že je luxusní masážní mýdlová houba. Takže to jsem moc vědavá, já jsem se to právě schovávala na video, abyste to viděli ještě v celku a nějaký nezapatlaný, takže jsem to ještě nevyzkoušela. Takže dneska večer to je na řadě. Konečně to vyzkouším, jestli to bude dobrý, voní to hezky. Tak jsem zvědavá. Dál, já miluju čaje, takže jsem říkám, že jako sada čajů mě udělá určitě radost. No a koupila mi teda tady takovouhle sadu ovocných čajů World of Fruits od Tékane. Jsou tam docela pěkný příchutě. Myslím, že všechno využiju, kromě teda zázvoru s citronem, protože mě ten zázvor prostě nedělá nehrodně dobře. Takže ten asi vinu Tomovi, ten to má rád. Jinak to vypadá takhle, já to miluju, tady ty krabičky s těma čajima, to vypadá tak strašně hezky. Takže každý den si dám jiný čaj, zkouším různý příchutě. Už jsem vyzkoušela tady, to teda jako nevím, co to má být. Nevím, co je jako za ovoce, nějaký acerola, acerola se to píše, nevím, co to má být. Jo, je to tady česky. Třešní brusinky a pravé aha, nevím, co je acerola. Nevím. No to je jedno, ale chutnalo to dobře. Spíš jsem tam cítila právě ty třešně. Tady to je taky nějaký třešňový. Jinak jsem dneska měla tady tenhle ten citron s bezinkou a ten byl teda výborný, ten mi moc chutnal. Takže ten doporučuji, jestli ho prodáme někde zvlášť. Tady ty budou taky určitě superový, ty já ráda vyzkouším. Kromě teda toho zázvoru, no. Ale ta krabička je prostě hezká, miluju tady ty krabičky s čajem. Úžasný. Pak si mám strašnou radost. Strašně jsem si přála knížku Girl Online od Zoely, kterou jsem strašně přála si přečíst, všem se líbí, tak jsem chtěla zjistit, jako proč se jim líbí. Protože Zoelu mám ráda, vím, líbí se mi, jak píše, jak se vyjadřuje, takže já myslím, že bude určitě stát za přečtení. Líbí se mi ten obal, ten je úplně nádherný. Ještě jsem ji teda nezačala číst, ale už se na to těším, dneska se na něm asi vrhnu, mám čas. Takže začnu konečně číst a jsem fakt jako napnutá, jestli mě to bude bavit. Já nejsem vůbec čtenář, a když já jako, to je moje první kniha, asi moje první kniha. To je snad jako moje asi jediná kniha, kterou jsem dostala k Vánocům. Já prostě nečtu, mě to nebaví, ale tohle mě fakt lákalo, takže uvidíme, jestli mě nečtenáře tohle zaujme. Jsem dost zvědavá. Věc, kterou mám šílenou radost a asi největší, na co jsem se strašně těšila, je teda tady tahleta sada Sally Hansen na gelový nechty. Ježiši, já jsem se na to tak strašně těšila. Hned včera jsem si je šla teda dělat. Vypadá to nádherně, ty nechty se krásně zpevnily, fakt úžasně. Doufám, že mi to vydrží, mě totiž na nechtech nevydrží vůbec nic, je to fakt strašný. Takže já jsem zvědavá, jestli tohle předčí všechno a vydrží to. Jako dneska nevidím, že by se mi něco odlupovalo, zatím to všechno drží. Mám na tom teda obyčejný lak, jo, ale jakože vyloženě ten gel, ten se zatím neodlupuje, takže dobrý. Jinak mám teda sadu tady s tou barvičkou Vine Nut. Já jsem si to kupovala, nebo chtěla jsem to vlastně z toho důvodu, že si prostě nalakuju normálně jenom ten gelovej průhledný lak v obě vrstvy a přesto si budu lakovat svoje obyčejní laky. Já jsem to chtěla hlavně kvůli zpevnění nechtů, aby prostě se mi tak nelámaly a vyrostly mi. Protože tady se mi furt lámou, mám krátký nechty. Takže hlavně kvůli tomu. A tady ten, ale taky ho asi jednou vyzkouším, tady tenhle ten
co tam je k tomu ten gelový, takže jsem na něj taky zvědavá, je to pěkná barvička, takže ráda vyzkouším. Jinak jako fakt to krásně schne a teda místo těch alkoholových ubrousků, co jsou tady, jsem použila Alpu, ale pomohlo to taky, taky to krásně odstranilo ten výpotek, to mi to vypisuje, kde asi jsem, no, smůla. Jelikož to byla taková akce, zrovna v DMku, jak jsem říkala ve videu, vlogu, jsem říkala, že vlastně, když si nakoupíte věci od Sally Hansen za 900, tak získáte vlastně tuhle tu sadu, proto je tu napsáno vzorek. Takže jako za 900 sada a několik laků, který mi mamka teda vybrala. Já vám teda ukážu ty laky. Jako vybrala mi krásné barvičky. Jako první teda tohle není lak, ale chtěla jsem nějaký olejček na kůžičku kolem nechtů. Takhle, takže tenhle. A včera mi to krásně zhydratovalo, už jsem ho včera použila. Zásady super. Takže tak. Pak mi vzala mamka jeden tady tenhle ten z řady Lux Lace. Tady takovejhle. Je to takovej jak sníh, vypadá to strašně krásně. A dneska jsem se ho teda dala na nechty. Vypadá nádherně, jo, to asi neuvidíte, ale dodá fakt takový krásný bílej vzhled nechtu, jak kdyby na ně nasněžilo. Vypadá to strašně krásně. Tohle teda odstín 830 Eyelet. Vypadá nádherně. Pak tu mám takovej tělovej. Ten je nádherný, hned jsem ho teda vyzkoušela, tak ten mám teďka na nechtech. A tohle je odstín 520 Bamboo Shoot. Takovejhle. Ten je nádherný, ten jsem chtěla vyzkoušet. Pak je tu takový krásný růžový v odstínu 320 Fuchsia Power. Takovejhle. Ten spíš asi si nechám až na jaro, protože na zimu se mi teda takovýhle růžový moc nehodí. Ale co? Mně se líbí, že tady tyhle ty laky mají tu kuličku v tom, takže se dobře protřepu. Pak tu mám takovej lososovo růžovej, takovejhle. Ten je nádherný, taky na jaro, spíš na léto. To nevadí, ale asi je vyzkouším dřív, protože jsem na ně zvědavá. Tohle je odstín 405 Coral Reef. Ten je krásný. Pak je to takový úplně nádherný, studený, fialový, takový lila. Ten je nádherný, tohle je odstín 270 Lacy Lilac. Ten je nádherný, ten vyzkouším asi hned potom. Nebo ještě tady ten mě láká. Ten poslední. A ten je, ten je božský. Teď jsem se ho pořádně prohlídla. Takový úplně temně víňovej. Takovejhle, ježiš, ten je úplně božský. Tak ten vyzkouším hned tady potom. A tohle je odstín 510 Brick Wall. Tak ten je úplně boží. Takže tohle byly teda věčičky od Sally Hansen. Jdeme dál. A pak tu mám sadu, kterou mi dala babička. A tohle je teda od See Through Lime Magic. Takováhle sada. Je v tom teda sprcháč a deodorant. Moment, já to z toho vydoluju. Krásně to voní, je to taková ovocná sladká vůně, taková sice letní, ale voní to hezky, takže jsem to začala používat. A ten sprcháč, že to je boží. Normálně i ráno potom ještě voním. To tak strašně dlouho na té pokožce voní, že to je fakt úžasný. To se mi jako nestalo snad asi u žádného sprcháče, ale tenhle jako fakt voněl celou noc, až ještě ráno jsem ho za sebe cítila. Takže ten je úplně pecka. Dál, jelikož si mamka k Vánocům koupila takovou super sadu od Žiaji z toho kozího mlíka, se říká, kurňa, to by se mi taky líbilo, tak mi z toho dala alespoň ten krém na ruce, který já využiju, já ten pleťovej ještě mám tu, takže na pleť jsem nechtěla, takže jsem říkala, ať mi dá aspoň ten krém na ruce, takže ten je úplně úžasný, krásně hydratuje, úplně božský, voní taky nádherně prostě. Takže ten je úžasný. Pak jsem dostala takovou věcičku do bytu a je to úplně božský mop na zem. No na co by jiný, byl asi mop na zem. Je takový, že vypadá jak z housenek. Jsou tam teda dva, takže modrý a růžový. Vypadá to úplně skvěle. A zkoušela jsem s tím vytírat. Je to i na vytírání na sucho, vlastně na plovoučku. My tam budeme mít plovoučku v kuchyni a v obýváku. Takže tenhle bude suprovej. Krásně vytře ten bordel a jako úplně skvěle se s ním vyhrá. K tomu mám ještě tyčku, takže ten je úplně super vejdárek. K tomu si snad mamka udělala srandu,
a dostali jsme společný dárek s Tomem a jsou to takovýhle papuče, takový housenkový, stejného materiálu jako ten mop. No a vlastně prý, kudy budem chodit, tudy budem uklízet, protože oni vlastně utírají ten prach ze země a chytá se to na to, pak jednou za čas chtějí vyklepat. Takže to je úplně skvělý dárek a jsou i pohodlný a docela vtipný, to má modrý. Takže budeme takový dva uchyláci doma chodit v tomhletom. Vypadá to na nohy docela vtipně, ale je to dobrý. A pak, co mi dělal taťka, tak nějaký věci do auta. Prvně tady mám takovou nějakou folii na okno proti zamrzání. Tahle bude super, já mám takovou tu obrovskou. A to jsem mi nikdy nechtěla tahat do auta, takže tohle bude určitě lepší. Bude to asi takový lepší na manipulaci, takže, protože pak budu, já tady parkuju pod přístřežkem a u bytu budu parkovat normálně venku, takže proti zamrzání, to bude super. Pak můj oblíbený spray rozmražovač na okna, ten je bezvadný, já jsem teďka právě jeden používala, protože jsem měla opět zamrzlý auto jeden den, tak jsem to celý vystříkala, takže ten se bude hodit. Dál tu mám nějakou utírku z mikrovlákna na sklo, aby se to nepatlalo vevnitř, takže to bude taky dobrá. A pak moje oblíbená vůně, dva vanilkový stromečky do auta, takže ti se nestratí. A poslední věc od rodičů, tu mám sandvičky a ty budou úplně božský. Jednu větší, jednu menší. Tady tu budu používat na hranolky a takový ty větší, třeba čínský nudle nebo něco takového, tady to mám na palačinky, maso a takový ty obyčejné věci. Takže z těch mám velkou radost, že mám aspoň čínku chtít. No a teďka už jdeme teda k dárkům od Toma. A jako první, to jste mohli vidět ve vlogu, že mi dal tady ty Bean Boozled, tady ty fazolky s příchutěma hnusnýma. A točili jsme teda i video, takže myslím, že se u toho nasmějete. Fakt nám to nechutnalo, hlavně ten tchoř chutnal odporně. Ale byla to sranda, já jsem to strašně chtěla vyzkoušet. Takže jsme natočili videjko, to pak můžete vidět až někdy po tomhle videu. Pak mi dal úplně nádhernou věc a z toho jsem strašně šťastná, že to je fakt úžasný, že si s tím dal práci. A je to teda kalendář s našima fotkama, tohle on vytvořil, tohle je naše první fotka vůbec, ze dne, kde jsme spolu začali chodit. Takže vidíte, Lucinka, Tomík, je úplně nádherný. Pak tady máme teda, takhle to vypadá vevnitř nějaký fotky, tohle je z jeho maturáku. Tady vám ještě ukážu, tady jsem byla ještě blond. Tady nějaká domácí, to je fakt nádhera, to se mu fakt povedlo, letní. A tady máme, a na prosinec máme nějakou zimní, ta je z Brna, takže to mě udělalo strašnou radost, to je úplně nádherný dárek. A určitě si ho pověsíme do bytečku někam do kuchyně, to bude úžasný. No a poslední věc, kterou mi dal, tak s tím jsem úplně strašně nadšená, já strašně moc chtěla, furt jsem doufala, jestli by mu teda koupí. A je to kosmetický kufřík, já si do toho chci dát laky, ne kosmetiku, mně se to v tom nelíbí, tu chci mít v šuplíčkách, ale mě už si ty laky do mýho šuplíku nevejdou, mám to tady tak všude rozhodně poházený. A mám kufr, je to teda veliký kufr, je to hodně veliký, ale vejde se tam toho hodně, opravdu hodně. Já to takhle ukážu. Tak a takhle se to rozjede. To je prostě bomba. Tam se toho vejde. Takže už se těším, až si to tam asi dneska přeskládám. Navíc to bude dobrý i do bytu, protože nevím, kam bych ty laky dala. I tam toho místa se tolik mít nebudem. Takže tohle se mi naprosto hodí. A mám z toho šílenou radost. Tak, a tohleto teda bylo celý video, já doufám, že se vám líbilo. Já mám z těch dárečků strašnou radost, budou se všechny hodit, všechny jsem si tak nějak, no všechny ne, ale jako nějaký věci jsem si přála, hlavně tady ty Lucky Nighty a tu Zoelu, z toho mám, ze všeho mám radost, takže to se Vánoce moc povedly. Navíc to byly moje poslední Vánoce doma s rodičema, co ještě tady bydlím, já teda za ním budu určitě jezdit i tak, jo, ale dneska to, tentokrát to byly prostě Vánoce poslední, co tady bydlím, takže jsem si chtěla pořádně užít čas s rodinou.
No a tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, zase se těším u nějakého dalšího, mějte se krásně a zase příště, ahoj!